Guten Tag, muchachos. Ich bin Johann und ich bin aus Deutschland. Ich habe keine Familie und... No prostě dobrý den, muchachos, ať se díváte na toto video ráno, večer, odpoledne, jak aťkoliv se díváte na toto večer, což je to jedno, pojďme, bragiáši. Dobře. Jedeme! Chodíme, běžíme. Vítejte u našeho armádního speciálu, kde my si procvičíme pravé, jak se tomu říká, nevím. To je jedno. A běž, bragiáši, popoženu tě. Derdre, ty to hodně chudí. Poženu tě panze Faustem. Teď je hodně chudý speciál, když nemáme ani tank nebo nějaký blbý autíčko. Nebo ani kolo, nemáme. Já mám autíčko, jenomže nemůžu se spavnout, protože jsem motor EZ Guard. To máš blbý. Letadlo, bum! Sakra vedle. Můj panzer Faust. A tak příště jako jestli jste si všimli ty zajímavé písničky, jestli jde slyšet, tak to je výborná písnička Evžen. To Evžen, Evžen. Je to Evžen, lovec žen, a nebudu zpívat. A dělej, zpívej, my tě chceme. Ten nestřežen. Pojď. Už tam jelo auto, bacha. No tady už to, počkej, já tam hodím granát nejdřív. Nejdřív tam hodím granát, počkej, uni. Rovnit se můj. No tak dobrá, no, jak myslíš. Jdi na to jakoby nahoru, pojď sem. Počkej. No. Je, hele, tady je granát, ten si vezmu na chvíli. Okej. Okay. Protože s tím se docela někdy dobře... Jdi nahoru, no, jdi nahoru, šup, rychle. Já se tam bojím. No takhle, zůstaň. Já jdu na to, bacha, už jdou. Bacha, ne. už jdou. Bacha, jdu na ně. Uá, kde je? Aha, on chcípl, dobrý. To mě nás chránil. Jo, no, jsou dobrý. Je dobrý. Je to Gutech Johan. Co jde? Zase. Jo, tak se to hodilo, zabil jsem nějakýho asasinčota. Nevadí. Počkej, tady, jo, oni nám to tady brání, okej. Okay. Chudák jde malej. Já se tady někde asi sednu a budu okay. Tady kempit. Okej. Okay. Ich bin gut, ich geta. Co mi říkáš? Proč jsme vybrali Německo, protože my jsme úchylni na Německo, protože Německo prostě bylo, sice ano, prohráli, jenomže ono samo čelilo proti celému světu, tak se nedivte, že prohráli. A to zvládali, a to ještě ovládali. Hej kámo, pojď sem, tady to je dobrý pro sniping. Čím tady je taková škvíra. Já to, cože? Myslím to dveřma. To je hustý. Počkej, uhni, já mám tu. Jako, sice jsme za Německo, ale Hitlera nepodporujeme. Jsme sami za sebe. My si to vyválce ho nepodporujeme. Lololol, počkej, tady je šašek nějaký za tuto, ale já jsem ho nemohl trefit. Hajzlík jeden. Ok, zabil jsem dalšího, jak jsi na tom ty? Jo, mám docela taky dost zabráno. No to pro nás opravdu, proč mi tu blbečku zabijíme a většinou ovládáme? Já bráním. No, hlavně oni to berou jako tu skálu, takže si dá vybacha. Ok, počkej, kam jsi ty odešel? Já tady hledám ze zhora. Tak smutný. Ty vole, oni tady střílejí do země kokosové, vypadněte. Ale oni můžou. Kůru. Oni nesmí. No proč jsme říkali, prostě my jsme se nepřidali k Němcům, protože jich je víc. No. Já jsem se k ním přidal, protože to, ale potom už jich bylo víc, tak jsem... No. Tak a k USAkům už se nepřidám, protože tady už mám hodně vyexpanej účet. Okay. Teda Bragiáš ten si ještě může vybrat, ten má na tom, ten je na tom stejně na obou. Ano, a hlavně Němci mají lepší názvy. Jo, tady. Přesně. Mašine pistole! Oni oba národy na tom jsou úplně stejně, akorát, že mají jiný názvy. No. Všechny zbraně jsou třeba prostě na tom vyváženě. Můžou mít sice rychlejší palební sílu, ale zase menší zásobník a takový pitomosti. Hlavně, co je na tom důležitý, třeba tam máte ve USA, prostě třeba hand grenade, který máte. Štěl hand granáty! No přesně. To je prostě lepší. Prostě lepší. Jo a Miro, potom se taky nelekni. Kurva. Ne, čeho se mám leknout? Stranil jsem poškození. Taky buk jsem nenašel. Facebook na jedno použití.
No říkám, aby ses potom neléknul ty písničky, co tady bude. Jaká? No protože já tady mám hodně, asi ještě dvě písničky zbývají. Ne. Jedna je hodně šílená a druhá je tak poloviny šílená. A tamto falešní skypování si doufám dal pryč. No to jo, to už je pryč. A bacha, už jsem čeho, jestli je granát. Jo, vidím. Ein granáte, hit granáte. Sakra, co se zabil sám, jo. Když mi se zabil navzájem. To dáme, Derdo, dáme. Můžu ti říkat Derčo? Počkej, ty jsi v jakým tom útočním týmu? Jo, já jsem Motorized Infantry 10. Desítka. Jo, jsem tam taky. Paráda. Pojď. Počkej, kašli na to, pojď, nasedni ke mně. Jdem! Na Kubelwagen. Jo, a víš, že tyhle ty škatulky s těmahle healtama, jak ti to dává HPčka, prostě tak to je i to. Tamhle vepředu, střílej. Že to ti dává i náboje. Tak pojď, vypadnem. Hodíme tam granáda. Bacha. Hodím tam granáda. A jiná granáda. Tu granáda. Ale pohodě jo. No tak dobrý, to stačilo. Jo. Je tam vevnitř. Střílej. Pojď nahoru, jdeme nahoru. Šup. Rychle. Já mám takovou přepadávací zbraň, protože ona rychle střílí, ale jako napřed. Vítku! Tak, Vítku, už pardon, to jsem tě posadil. Bacha. Ej, mám jí oba dva, jdem na to. Ano, prostě jo, ty jsi zabil oba dva, tak to si dobrý, pojď. Jo. Ale tak dobře no, když jsem to řekl, on se mi neví čas, já se mi řekl. Říkejte mi, neříkejte bragy, jenom jde čas. Jdeme nahoru. Ty ten špagetový mučačo, že jo? Cože? Ty ten špagetový mučačo. Já jsem špagetový mučačo, ano. A ne, myslím ten černoch, tam... Počkej. Kraně, prosím tě. Tamhle, dělej. To je ten hajzl, jo tamhle. Dělej. Tu máš, chytej. Nažer se, lolová. Je, si to sežer. A ty taky, ano, ty taky, pojď sem. Zmetek, jen. Ojaj, už se vrací bombardér. Oh. Nech si ho! Tu máš, chytej, vem si to. Dečo, já tě nechráním. Vem si to, sežer si to, ano. Nažer se ty letadlový parchante. Haha, už hoříš. Už hoříš úplně. Už letí, vidíš? Už padá, kde jsi? Letá to letí. Ty jsi viděl ten spad krásnej. Já nevím. Lamo. A jo, tak prostě jaj, letá to letí, přeji si něco. Jasně, takhle to nechodí tady. A nechodí. Já jdu vystřílet. Vlastně může. Já budu jdu vystřílet, jo, jestli nějaký najdu. Typu jedno HPčko, byl tady nějaký partizán na tom, na střeše. Já běžu nahoru. Ježíš. Nevím, že to co si myslím. Bože jo. Kde ten partizán? Kur... Jak to se mám cítit? Co? No, já jsem blbeček. Vítku je pod... Víš, ty já jsem tam. Charger je pod tebou. Kde jsi ty charger, ty parchante? Zabili. Ne, tebe nemyslím. Ale tady nějakej... No, teď jeď, no, hehe. Pajde. Vrtíku. Ale, počkej, ty už jsi umřel. Už jo, jsem mu lež. Vidím tě, ty jsi teďka u... Cože, oni nám to zabrali, jo, aha. Kdem? Pardon. Nevadí, zbývej dál. Počkej, co to je? To mě sim, ať sám to líbí, nebo ne. Já jsem někde a nevím kde. Tohle je prapodiv... Ne, spadej, ještě na... No tak... Pitom, že... Máme tu jenom partizána na střeše snad. Nestřílejte do mě! Cože? No, jako čím, je. No? Cože, auto? No to je teda troll, no.
To je potřeba pomoc zertíku. Už jdu, počkej. Tak počkej, tak to si teda neberu ten, neberu si auto teda. Jestli tady, budeme to bránit, jo, teďka. Jo. Tak. Promiň, promiň, omlouvám se, nenahlašuji. Tak já šuri, flož. Jo, běžíme. No jo, jen se gepty. Počkej, já jdu na A3, tam tu máme nejdřív, protože když tam zaberou tohle, tak se nic neděje, protože oni ani tohle nemůžu zabrat. Jo, ale tam máme, že se jenom paru štěstů. Už se půjdeme vystřelit, takže dá se nějaký damáže. Pojdeme, vezmu kolo. Ou, já mám ten těžký kulák, pojď, jdeme. A bacha. No. Tyvo, bacha. Pojď. Za stromy, se schovávej. Jo, dobrož, to dáme. Uf. Tyjo, to bylo fuf. Hele, už jdou chlapci. To prostě musíme dát. Bacha, nechoď tam. Uni. Pojď tady ke mně, za tohle, za tyhle trubky, tady přes ně můžeš střílet. Kam jdeš? Debil! Ano tak! Má seše, ne? Že ho má na sešu? Půjď tam Evžena. Derťo, půjď tam Evžena. Jo, byl na střeše, bože můj. Půjď tam Evžena. Evžen by už se měl pustit. Tak, to nic není. A? Ne, proč? Tak počkej, jo. Jsem tady! Jedem! Tak. Rychle! Jo, už jdu, čekej! Teď no tak dělej! Sorry, už jdu. Zdravil tím život nějakej? Nemá z velkej. Máš nějaký ubraný život teda? Pořádně moc. Tak, to je velký život. Tak pojď ke mně, teď vyfilči se u mě. Já vím, nevím. Zastav. Čekaj, já tady, takhle to. Bacha, za náma. Nemá náma. Ne, tamhle, útech, u vlaku, ne, sakra, tam nechci, tyjo prdele. Kam jde ten šaše, kurvenej? Jmo, Ergot. Tohle není možný. Já tamhle přijedu, počkej na mě. A já toho hajzla dostanu, já si jdu pro něj, pro zmetka jedno. No, co to je? No jasný, na jeden hit, co to? Cheater. To je hnusný hodně. Vezmu se ani lopatku. Pocítíte lopatu vždyť. Cože? Tyvo, to není možný. Taky chci letadlo. Podělaný letadlový maniak. A dost. Dosvět proti letadlímu vidímu dělu. Ne, neházej tu bombu. To je podělanec, fakt. Pitomej. To ano, tak proč ho nikdo nezabil? Přestalo, ale... Pozdě, no. No tak to... To nikdo neviděl? Nevím, on, prostě oni jsou... Buď to jsou, to jsme my velký kokoti, anebo oni. Což bych řekl, že možná i někdy my, ale... A je to sranda. Je, no. Ale někdy až moc velká, bych řekl. Hej, už nemíš, jak musím rychle běžet. Ne. Ou, mám ruský kulomet. Ano, co to? Ježiš, to je strašný. No Thompson, to chci taky. Dostáváme řeň na prdel. Ovládáme A3. Dobře, jdeme. Počkej, oni nám ji ovládli. Jdeme na to.
zajímavý. Já ten debil. Chytré. Hodně vychcané. Ale bohužel říct, že to prostě to jsou hodný. To jsme tady nic dělal. Je to F-žen, leves-žen. Bomba. Města bomba. Jdeš na shake. Nejdu na shake. Nevím, kdo se ptal, ale nejdu. Cože, kdo? Ježišmajera, jak mě mohl střelit můj vlastní voják? Já nevím, kde jsou nepřátelský vojáci, já se bojím. Počkej, pojďme. Boj. Deltíku musíme zadát. Tak smutný. To dáme, pojďte na ně. Já se nebojím. Přesně tak, moje srdce je odhodlané zemřít pro svůj národ. No i když ani to ne, ale... Pro Česko bych neumřel, to bych radši utek. To bych radši emigroval. No to určitě ne, no. Pro Česko bych necípl nikdy, ale... Kdybychom si měl obětovat pro Česko, to radši budu emigrovat do Německa. Jo. Vymyslel jsem právě dobrý obranný systém. Jaký? Takový speciální, uvidíš. Ale musíme zase dál, jak nás nezabijou. Nejsem cíler tohle, a tam je jeden nepřítel. Pacha. Tak hele, čum. Takhle si vlezeš do těch trubek. Stačí si vlez na střelce. Jo. A tak bacha, protože už tady má tam teď prý jeden nepřítel za námo. Jo. Cítněte. Živej? Jo, pořád a ty. Jo, tady. Aha. Počkej, já mu tam hodím štíl granáty. Chytej, mučačo. Já mrtvej. Jo, dobrý, štíkeš. Jo. A rychle jdeme dál, jo. To musíme dát, nesmíme se bát. Nesmíme se bát. Musíme to dát. Tady to není zrovna bezpečný. Za náma. Jo, dobrý, zabil jsem ho. Já zabil tam to dalšího. Jo, dobrý, on měl bazuku, ne? Jo, měl. Aj, aha. Ale už nemá, jak to vypadá. To ne, jdeme dál. Já nesnáším chodit také na otevřených prostranství, protože vím, že oni jsou hajzlové v horách. Hele. No munition. Not ammunition. Tak jsi tady už. Tyho, pomoc, já jsem tady u schodů. Nemůžu nějaký autami. Běžím. K čertu, a zrovna ta smutná písnička, no tak. Prdě. Jo, zabil jsem jednoho. Zabil zo? Jo, zabil. Okej, okay, nemám munici. Jednoho, ne, já jsem tady obležený, víš, asi několika. Aha. Promiň, já si řekl, půjdu pro munici a pomůžu ti. Ne. Zatracenej pitomec. Jasně, s kulometem, no. Nezabil. Jo. Pomsta! Přesně, pomsta za Dertra. Všichni. No nebo po ně budoucí a já jsem mrtvý, ne? Hej, mě tam půjde na kole. O ty FPS jsou tam brutálně nízký. Takže je laguje? Co jo, protože to jsou ty výbuchy, ne? Jo. Jsi to sníš? Ne, jem! Dva nepřátelé, ne! Tamo, já jdu partizánovat do toho, sakra. Hajzlík jeden, pitomej. Já mu dám mi tady střílet garantem, vole. A kde má toho garanta, když už jsem ho zabil? Já chci toho garanta, tady.
Ty hajzle! Ty ne, si... protože tak já musím aspoň nějakou pušku, víš co? No já s ním, ty s nima sympatizuješ, Jan. Ale nemám sympatie, prosím tě, to bych je nezabíjel a nebral si jejich zbraně. To je pravda. Ty, sama jsem mrtvé. To je pitomeček. Myslíš koho jako? Mám, že mě rád. Nebo se tady rozpláču. Nebo prostě dáme. Musíme. A už vedeme. Aha, to je Německo. Sakra. To je Německo USA, co? Co blížíme k vám? On jsi schovaný, že jo? Ne! Ne, jsem mrtvý, ne. Já to přežil! Já to přežil! Tyvo, já dobře killím, kámo. Ne! Letadla blbý! Jo, to je super, že killíš, ale já bych chtěl být naživu. Kolik mám? Aha, má to, jo, přesně, zbraní na blízko na něj. Ráda. Máš vyjdu to auto, že myslí, když jsi máš spanou, jmenován tak... nový, jmenován nový letel jednotky, jo. Jako kdo? Nevím, kde. A ty, že trampolí, ať taky jdou na blí... a jdu prostě na zem, ne, jo. To mě nakopali do řítí. Kolik mám? 13,8, jo, to jde. Já se nemůžu se přistat letadla, oni jsou prostě otravní. To je zmetek letadlovej. My jsou to nubové, protože jsou posrýmé tak radši letadlem. Jo, no počkej na mě, stoj. Stoj. A pojď. Nepotřebuju. Když myslíš. Na O2 jedem, všichni. Pej Tomec, mám mi tady vlejat ten pod auto za chvíli. No. To je pitomec tohletom, ten můj řidič, no ještě si vybuchne pod nohama auto. Pitomec. Já bych tomu říkal inteligentní. Inteligentní vojáci České republiky, spojte se. Takže to bylo chvíc. Spawn camper. A jako kdo? Už tak hodně oprděl. Máme partizána na střeše, chlapce. Partizána? Ano, partizán. Zaselte tu svini. Já to už tam jít do... Co? Kripl! Kripl, jdi. Jo, taky. Přišel jsem tady chlapote sem. A malý FPSka. Ne! Je paráda, přežil. Možná já se bojím. A, už to jsou tři moji spoluhráči, paráda. Tak pojďte. Počkej, já doufám pomoct. Jo, hečo to. Randím. Excelento. Labor mint excellent. Už mám jenom jedno, takže rychle. Motorka. Motorky? Motorky? Jo, paráda to jdu. Hej, trénink fyzičky. 3 hvězdičky. No. Už jsme jenom dva. Asi jo. Počkej na mě, tady jsem.
Pojď bacha, tady se tady trošku počkáme. Jsme byli ostatní. Dobrý, máme tu nějaký zaškodníka, už ne. Počkej. Hele, motorka, motorky! Já jsem se tak divně naplácel, kámo, hodí se na mě podívat. Nejdu. Dáme venku jak minový pole, to nevíš. To je nový? Minový, no. Už to přidat jaderný zbraně. No, to. Vždycky bys měl, vždycky jako vždycky tým, který by vyhrával, by na konci získal jeden, to prostě toho na atomovku. Jo, jasně. Jako nebylo by to špatně, motorky! Ha, no, je mrtvej a motorka zůstala. Už jsem na odvojce. Ej, já jsem bez života. Jo, rychle, životy. Jsi na odvojce, jo? Paráda. Jaká letím za tebou, jo? Musím to přežít. Rychle vchod. Takhle šup, rychle, pojďte. A není kde vchod dovnitř, je zavřeno. Máme tu zálistní bastardy. On je zavřeno. Ne. A už zase lagoš na mě jde. Pomoc! Lovec žen. Ne, vevce žen. Už běžím Bregiašus. Taky máme nahoře jedno creeper a tam je dalšího. Na hromadě uhlí. Na hromadě uhlí, jo? Ano. Jo. Kolik už to má? Už to má skoro půl hodiny. Dobro, už to jde. Odkuď? Aha, ze zhora, chlapec. Tak takhle on, jo. No, tak on takhle. Tak takhle on. Musíme jít ve dvou, protože tahle hra, jak se zjistil... Hele, chlapec. Vyšetří těma solou sami, co? Ale máš to. Jo, vlastně já jsem ho nemusel nahlašovat. Ah, Petra! Nechtěl zabít ne. Toho. Aha, tak to jsem nechtěl, no. Ale i tak, hejzlík. Tak já jsem skoro se mrtvej. A ne, no skoro ne. No asi míň jak půlku. Já tam jako přišel nektar, tam letadlo, tyhle, po nějaký dva nepátlo. Já bych jel nějaký vozidlo bych potřeboval. Ty vole, ty u těch letadel. Musíme okamžitě najít nějaký ten. Hele, pojď, Bergiašu. Jo, aha, ty už seš tam. Já jdu tady po šepříku. Nejsem, já jsem, ty je fakt otravný už, ty vole. Nechte mě tam jít. Nic zlýho jsem neprovedl. Ne, Spojené státy už ztrácí, to je paráda. Už chcípaj, jo? Jo, já rozdím zabít tam ty hlavní creepy. Tak co teda na těch skalách? Ne, počkej, USA vede. Cože? A obsazuje, poslední zdroje. Musíme zabránit, aby obsadili tu odvojku. Ne. No nic. Hra dobrá to byla, ale USA to vyhrálo. Jo. To je... Můžu, speciální obrněný vozítko. Creepo jeden. A my se... My se loučíme. Do další hry. Nazdar. Lovec žen.